předaleko, za mořem a za pouští písečnou se rozkládá sultánství Sulemánské. Vládne tam sultán Sulemán. Má velké břicho a velké starosti se svou jedinou dcerou princeznou Zubejdou. Kdo ji teď uzdraví, kolik léčitelů už se o to přihlásilo, aby se o to pokusili a nic. Tak podívejte sami. Tak se na ní podívejte. Chřadne, bledne, hubne. A to se mám dává. Když bude takhle bledá jako chcípáček, tak pochybuju, že o ní bude mít někdo zájem. Tak to je zlé. Česká a jablonecká bižuterie vždycky rozesmála a rozehřala každé děvče, natož princeznu. K tomu by se měl vyjádřit pravý a študovaný doktor od nás. Kde pak mastičkáři a šarlatáni? A jak se pozná pravý a študovaný doktor? Správný doktor začíná na dr. Nemá dr, není doktor, má dr, je doktor. Já vám to pro jistotu napíšu, protože vy píšete těma kliky háka. Dobrý den, co pak si přejete? Vyzvám jsem synáčka do školy. Synáčka není jaký předrostlý. Vidíme, co se dá dělat. Že jste přišel dřív? No, nebyl čas. Umíš číst? Domeček. Kluk není blbej, je celý po mně. Mně to taky připadá jako dům. A aby bylo mezi námi jasno, já nechci mít z kluka fajáře. Chci, aby mluvil jazyky. Dám vám peníze. To je možné, ale poměrně drahé. Jejda, to je peněz. Když si tolik peněz sehnal. No, sehnal. Kde se dalo? A hlavně, aby uměl počítat. To já umím do 5, ale skvěle. A to mě vždycky vadilo, že já měl víc, než jsem dokázal spočítat. A co vlastně dělá pan otec? Já vám vlastně ani nevím. On doma nikdy moc neviděl. On si ani nevšiml, že jsem vyrostl. Mniši jsou tiší, jak lišky, a dobrý píší, že léta páluje pět, zas nezměnil se svět. Lidé jsou hříšní, jak v Praze, tak míšní, Ale letos je dost lišný. a svatá Lucie zas moci upije. Pláže země mají vody, celý čas prakticky promluví. Když nutí hvězdu povčel, dostati do prostých stal. Mniši jsou tiší a od lidí se liší, že zájmy mají vyšší a mény pozemské, jak myslíme ženské. Dosti se postí a jen když přijdou nosy, tak vešší o přesnosti, všechno přes lípy, však stále malý. Do, re, mi, fa.
bychom ve společnosti způsobili notný skandál, kdybychom takto troubili. Poslouchejte, pravá dírka, levá dírka, šál malý, opět dírky. Terce, krásná čistá terce. Styďte se, píšu si, čištění nosu, nedostatečná. Ale já to doučila. Žádný. A tak plynul čas a z loupežnické Letenka se stával pomalu vzdělaný chlapec. Vy si asi říkáte, a co princezna Zubejda? Nezapomněli jsme na ní? To je princezna Zubejda ze sultánství Sulemánského. Už je a díváš se, tak se dívej pořádně. Synku, předávám ti své řemeslo. Vykonávej ho pilně. Snaž se, nedělej mi ostudu. Ano, tatínku, slibuji. A cože je vaše živnost, tatínku? Loupežnictví. Loupežnictví? A hlavně, synku, nikdy nepracuj. A já dal slib? O, dobrá. Mladý Otrando se svým neuváženým slibem trochu zavažil. Tak jdeme loupit. Uvidíme, jak vám to půjde. Já budu tamhle a budu se dívat, jak vám to jde. Tak jdeme na to. Ale mimochodem, kdyby to nešlo po dobrém, tak zapíčou. Přeji úctivé dobré jitro. Doufám, že neobtěžuji. Já jsem 10 loupežník Otrando. Ale jděte, netěší mě to. Ale dal jsem slib svému otci. Tak dáte mi vše dobrovolně. Nedám. Tak to já vás budu muset zapíchnout. Prosím, abyste poklekl a pomodlil se. Ostrašil jsem ho. Teď se bojí. Nepárejte se s ním. Zapíchněte ho. Schválně zdržuje. Zapíchnout? Takového přemysleného člověka. Kdo to bude bolet? Jak jste to své duši dal? To by pan otec koukal. Dal jste slib. Tak už jste řádně vymodlen. No, ještě bych se rozloučil. Počkáte to prosím na mne. No, to je dobrý nápad. Rychle pryč. Tak to ne. Jako jsem dal slib svému otci, že budu loupežníkem, tak jsem teď dal slib Formanovi, že tu na něj počkám. Ale on se vrátí s posilou. Ale je to. Jak si dáme do nosu zatím? Nedáme, dostaneme. Ty, hele, s vámi to nebude nic moc. Vy jste na toto řemeslo úplně nemohlo. Radši budu loupit sám. Tak se nezlobte, já se budu snažit. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počínáme pod dubem, za dubem, tam tě oškubem. Peníze, nebo život! Co to? No, peníze a život. Peníze nemám, můžu vám dát svůj holý život.
Nebo taky chleba s tvarohem. Díky. Ale kdyby se tu vzalo za ten správný konec, tak by možná byly i ty peníze. Za jaký? Lepší než a možná lepší než luk, je byla tvoj možná ostrý máslo. Jdi na to s fotelem, nedři se moc, ať se s tím popadem, než bude noc. Ať se s tím popadem, než bude noc. Řízni, řízni. A co se mi to vyrazilo na čele? To bude pot. A není to příznak choroby? Ne, to je normální věc. A co se mi to vyrazilo na rukou? To budou mozouly. A není to příznak choroby? Ne, to je zdravá věc. Nebyla tohle náhodou práce? No, byla. No tak to pardon, to já opravdu nemohu. Svému tatínkovi jsem slíbil, že pracovat nebudu, že se budu živit pouze loupežnictví. Ale abych pravdu řekl, loupení mě vůbec nebaví. A nemám k němu žádné vůli. No, to bych taky pekl. Dobrý den, kam pak jdete? Já jsem Drvoštěk a jmenuji se Drnec. Napsat to. Já? Ukaž. On má dr. A proč pak? Náš sultán Suleiman. Má nemocnou dceru. Tady máte pro začátek. Co tomu týkáš, Lutrando? Práce v zahraničí bývá lépe placena. A vezmi si sebou doktory i sestru. To je prý pravá ruka. Moje sestra musí zůstat doma. Já si sebou zde vezmu Lutranda. Tak se na ní podívejte, pane doktor. Jabku, ta holka je celá bílá. Taková zelená a nedumrla. Ne, že by nebyla hezká. On si myslí, že je nemocná. No to my víme taky. Víte co? Uzdravíte, hlavy zůstanou. Neuzdravíte, hlavy půjdou dolů. Ušetříme za zpáteční cestu. Ale já nejsem doktor. Jak nejste... Já jsem Drvoštěk. Jak nejste doktor? Máte dr, jste doktor. Jenže on je Drvoštěk. No to je jedno, jestli Drvoštěk nebo Drnec. Ale já umím zacházet jen s tímto. Tak to je špatné i pro mě. Takové hodně se drží. Vlhko!
lepší než kvozy a zlouba. Co kdyby jsme? Lepší než a možná lepší než luk, jak byla tvoj možná ostrý má zub. Jdi na to s fotelem, nedři se moc, ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Řízni, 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 ať to krásně vyzní. Řízni, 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 ať to má. Ten štík. Kde jsou? Ty máš doktory, proč neléčí? Co pak to oni tam dělají? Zpívají národní písně, to oni vězni před popravou někdy dělají. A cože přitom dělají takový rámus? Oni tancujou dupáka. A dupáka je nějaký válečný tanec? No, něco na ten způsob. Tak si asi říkáte, to už není žádné šolíchání, to už Loprando opravdu pracuje? Inu, asi pochopil, že bez práce to opravdu nejde a že ne všechny rady rodičů bývají vždy opravdu moudré. Jejde, co se tu stalo? Co nám to tu udělali za paseku? A co to tady tak hezky voní? Já si myslím, že to bude to dřevo. Jestli to nebude ten můj chleba s tvarohem, dej mi kousnout. Tak si pro něj pojď. Jak je to u vás? U nás má sultán mnoho žen a chce ještě mne. U nás má muž jen jednu ženu. A dost. A ty? Já jsem sám. A dost. A dost. A to je zajímavé. Každý mluvíme jinou řečí a přece si rozumíme. Nám se stalo něco překrásného. Nám se stalo něco divného. Našle díra nešťastného. Zamanovala se do něho. Jim se stalo něco překrásného. Jim se stalo něco divného. Našle díra nešťastného. Zamanovala se do něho. Já jsem ten nešťastník. Já jsem ta slečna. Je z toho najednou láska neskutečná. Já jsem ten nešťastník. Já jsem ta slečna. Je z toho najednou láska neskutečná. Na světě mě prach nic netěšilo. Teď mi přijde, že je bezvadný. Mně se taky zdá, že je tu bylo. Přibrala jsem bylo zapadne. A už se ví, proč si vyvolela. Právě toho muže samůže. Řekla, že to způsobila síla, která všechny síly přemůže. Jim se stalo něco překrásného. Jim se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného.
Zamilovala se do něho, jim se stalo něco překrásného, jim se stalo něco divného. Nebylo nic, já nevím,